Čau lidi. Pokud má matematika nějaký průnik s reálným životem, tak jej najdeme ve slovních úlohách. V tomto videu se podíváme na úlohy, ve kterých využijeme rovnice. Jdeme na to. Základní schopnost, kterou musíme ovládat u slovních úloh, je informaci, kterou nám text říká, převést do řeči matematiky. Většinou buď do nějaké funkce, rovnice, nebo do nějaké soustavy rovnic. Začneme třeba touto úlohou na pečení dortu. Víme, že k těm dortům, ať už jich je kolik chce, máme 800 kusů ovoce. No a teďka vím, že mám ostružiny, jahody a borůvky. Dohromady těch ostružin, jahod a borůvek je těch 800. No a dál mi to zadání říká, že ostružin je dvakrát více než jahod a že ostružin je o 50 více než borůvek. No a teďka já mám z tohohle nějak vydolovat, kolik kusů od jednotlivých druhů ovoce mám. Teďka budeme dolovat ty informace. První důležitá je, že dohromady toho ovoce je 800 kusů. To znamená, že když sečtu počet ostružin, jahod a borůvek, tak dohromady dostanu 800. To je první krok. Jo, teďka jsme tu jednu informaci přetavili do rovnice. Potíže v tom, že tahle rovnice má tři neznámé, O, J a B, a mám pouze jednu rovnici, takže tohle nevyřeším. Ale já si můžu pomoci těmi dalšími informacemi. Já vím, že těch jahod je poloviční množství než ostružin. Ta věta to sice říká obráceně, že ostružin je dvakrát víc než jahod, ale je to vlastně to samé. Takže místo toho písmene je, tady můžu napsat o půl. A furt mi to vlastně popisuje stejnou informaci. Tady jahody, tady ostružiny, tady borůvky. Akorát já teďka se snažím celou tu rovnici přepsat do jedné neznámé, do těch ostružin. A můžu to dělat díky tomu, že tady mám vlastně touto větou svázán ten počet jahod a borůvek s ostružinama. Když půjdu na ty borůvky, protože to je ještě další neznámá, která mě tady zavazí, tak jak jsou svázány borůvky s ostružinama? No tím, že ostružin je o 50 víc než borůvek. Jinými slovy, těch borůvek je o 50 méně než ostružin. Takže já tady můžu napsat o minus 50. Jo, ten počet ostružin minus 50 mi dá množství borůvek. To sedí s informací, kterou mi říká tahle věta. Fajn. Takže teďka už jsem z toho dostal jednu rovnici o jedné neznámé. Super. To se už dá řešit. Takže. Já můžu třeba celou rovnici vynásobit dvěma, tak aby mi tady ta polovina zmizla. Takže dostanu 2O plus O plus 2O minus 100 rovná se 1600. Těch oček, co vypadá pomalu jako dvacítka, to je trošku problém, ale víme, že tohle není nula. Tak těch oček je teďka tady 5, No a když tu stovku hodím na druhou stranu, tak tady dostaneme 1700. Celou rovnici vydělím pěti a zjistím, že těch ostružin je 340 kusů. Když už znám počet ostružin, tak pomocí těch informací z té třetí věty jsem schopný dopočítat množství jahod a borůvek. Vím, že těch jahod je dvakrát tak míň než ostružin, takže jahod je 340 děleno dvěma, což je 170. No a těch borůvek je o 50 méně než ostružin, takže 340 bez 50, to je 290. Když sečtu 170, 290 a 340, tak mi opravdu vyjde, že toho ovoce na kusy mám 800. Takže první úloha vyřešena, pojďme na další. Tady tato úloha je trošku teoretičtější. Říká nám, že součet tří po sobě jdoucích přirozených čísel je 111 a nás zajímá, o jaká čísla se jedná. Když to vemu naprosto obecně, tak první informace, kterou vím, že součet nějakých tří čísel je 111. To je první informace, kterou jsem z toho schopný dostat. Na jednu rovnici mám tady ale příliš neznámých, takže potřebuji dostat nějaké další doplňující informace. A ty informace jsou schované v tom tvrzení, že ty čísla jdou po sobě a že jsou přirozená. Když si vemu přirozená čísla, tak jak vlastně ta jejich posloupnost vypadá? Tak když vemu od začátku, tak jedna, dva, tři, čtyři, pět. Tohle to jsou přirozená čísla, takhle pokračují. No a důležité pro ně je, že vlastně mezi nimi je vždycky vzdálenost jedna. Jo, dvojka je vždycky o jedničku větší než to předešlé čtyřka je o jedno větší než předešla číslo, což je trojka a tak dál. Takže já můžu říct o čísle B, že vlastně je o jedno větší než A, protože to B následuje po A. Takže můžu tady napsat A plus 1. To C, to je číslo, které je vlastně hned po B a vím, že ono je vlastně o dvě od A. To je jako kdybych Sčítal 1, 2, 3. Já taky můžu zapsat, že vlastně dvojka je o jedničku více než jednička a trojka, že je vlastně o dvojku více než jednička. Pokud vám to teda nějak pomůže. Snad jsem vás úplně nezmátl. Každopádně tyhle ty dvě neznámé jsem vyjádřil pomocí toho prvního čísla. A teďka už tu mám pouze jednu rovnici o jedné neznámé. Takže Ačka tady mám 3. No a tady máme plus 2 plus 1, to je 3. Když to převedu na druhou stranu, tak je to 111 minus 3. A to je 108. Celou rovnici vydělím třema. A vyjde mi, že Ačko je 36. To znamená, že ta tři po sobě jdoucí přirozená čísla jsou 36, 37 a 38 můžu to sečíst, opravdu to sedí. Teď se vrátíme zase ke slovním úlohám o jídle. Tahle bude o míchání různých čokolád. Spíše to bude úloha na procenta, ale to nám vůbec neuškodí. Máme tady dva typy čokolády. Ta jedna je evidentně trošku levnější, je pouze 20% a máme ji 85 kg. Smícháme ji s 60% čokoládou, které máme 55 kg a zajímá mě, kolika procentní ta čokoláda ve výsledku vyjde. K vyřešení té úlohy nám pomůže uvědomění si dvou věcí. První je, čokoláda se skládá ze samotné čokolády a potom z nějakých doplňků, mlíko, tuk, kdo ví, co se tam dává. A teďka, jak se ta procenta počítají? Vždycky, pokud počítám nějaký procentní podíl, nějaké části k celku, tak je to hmotnost té čokolády v našem případě, takže kdybych si třeba vymyslel, jo, 20 kg té čisté čokolády v 80 kg směsi, tak ten procentní podíl té čokolády vlastně zjistím tak, že vydělím hmotnost té čisté čokolády tím celkem a vynásobím z ty procenty. Jo, 20 děleno 80 je vlastně 1 čtvrtina krát 100%, to je vlastně 25%. Jo, 100 děleno 4. Tak, tenhle řádek byl komplet vymyšlený, jenom ilustrační, ale já teďka ukážu ten postup, jak by se na to dalo jít. Já se můžu zjistit, kolik kilogramů té čisté čokolády je v těch daných směsích. Takže v té první vím, že tam máme 85 kg té směsi a ta čokoláda je 20%. Takže těch 85 vynásobím 20%, takže buď, jak to každému z vás vyhovuje, buď to vynásobím 20 setinama nebo 0,2% obojí je povolené. A vidíme, že v té první směsi je 17 kg čisté čokolády. Če, če, čistá čokoláda. V té druhé víme, že tam máme 55 kilo směsi, dejme tomu, a 60% z toho je čisté čokolády. Z toho nám vychází, že té čisté čokolády v té druhé směsi je 33 kg. No a když to smícháme, tak co se stane? My smícháme 85 kg a 55 kg dohromady, takže ta vysledná směs, nebo vysledná čokoláda, to je celkem šumák, máme to jako směs, tak T je kolik kilo dohromady? No 85 plus 55 je 140 kg. Jo, celá ta směs má 140 kg. No a víme, že v ní je dohromady 50 kg čisté čokolády. 17 z směsi 1 a 33 z té druhé. OK, takže 50 kg čisté čokolády. No a když vím, že mám 140 kg celé směsi a té čisté čokolády v ní je 50 kg, tak jak určím, kolika procentní ta směs je? Jedna varianta, jak si pomoct, je klasická trojčlenka, takže 140 kg je teda 100% a 50 kg je teda neznámý počet procent. Dal bych si takhle šipky a mohl bych říct, že 50 k 140 je x k 100. Jo, tuhle tu rovnici bych vyřešil a zjistil bych to vysledné číslo. Nebo bych šel podle tohohle schématu. Mohl bych si říct, že té čisté čokolády, mám 50 kg, celkem té směsi je 140. No a když to vynásobím z ty, tak dostanu to, kolika procentní ta směs je. Ať už z tohohle vztahu nebo z této rovnice mi vyjde, že ta směs má zhruba 35,7%. Takže taková hezká vzpomínka na procenta. Tato slovní úloha bude trochu fyzikální, takže vy z vás, kteří fyziku úplně nemilujete, tak chvilku budete trpět, ale co se dá dělat. Máme zde bazén o objemu 100 metrů krychlových a napouštíme ho dvěma hadicema. Tou první teče voda rychlosti 15 litrů za vteřinu, druhá má rychlost toho průtoku 10 litrů za vteřinu a byla spuštěna o 10 minut později než ta první. A nás zajímá, za jak dlouho se ten bazén naplní. První věc, co si potřebujeme uvědomit, je to, že když se jedná o fyziku, tak si musím dávat bacha na jednotky. Já tady mám Nějaké litry za vteřiny, potom tady mám minuty a potom tu mám metry krychlové. Takže až to do té rovnice budu dosazovat, tak bych to měl převést na nějaké kompatibilní jednotky. Ale to teďka chvilku dáme bokem. Druhá věc je nějak si fyzikálně svázat to napouštění a ten objem. Dám příklad. Kdybych měl třeba hadici, co napouští na rychlostí 20 litrů za vteřinu, a ta voda by tekla 60 vteřin, tak jak bych zjistil, kolik objemu do té nádrže nateklo? No celkem jednoduše. Vynásobil bych ty dvě čísla. Takže je vlastně rychlost toho napouštění krát čas mi dá objem. Je to sice takový neúplně ortodoxní fyzikální vzorec, ale tady nám to postačí, když se budeme řídit celským rozumem. V našem případě by to bylo teda 20 litrů za vteřinu 60 vteřin, takže 1200 litrů. Teď můžeme přejít k extrakci dalších informací z toho zadání. Já vím, že tam napouštím dvěma hadicema za raz. Takže až se ten bazén napustí, tak já můžu říct, že vlastně objem toho bazénu, respektive té vody, která je v tom bazénu, je dáno součtem toho, co tam přivedla ta první hadice a součtem objemu té vody, co tam přivedla ta druhá hadice. OK, od toho už se můžeme odpíchnout. Jaký je objem toho bazénu celkově, když je plný? 100 metrů krychlových, ale já tu rychlost mám v litrech, tak si to převeďme na litry. 100 metrů krychlových je v litrech 100 000 litrů, Jo, protože metr krychlový je vlastně tisíc decimetrů krychlových a decimetr krychlový je to samé, co litr. Na další krok je nějak prostě vyjádřit ty objemy, které tam vlastně dopumpovaly ty hadice. Ale to už jsme si tak trošku udělali zde. Já vím, že ten objem, který tam ta hadice dotlačí, je dán vlastně součinem té rychlosti napouštění a doby, po jakou byla ta hadice puštěna. Takže ta první hadice pumpuje rychlostí 15 litrů za vteřinu po nějakou dobu. A my teďka nevíme, jak dlouho se tam pumpovalo. To právě potřebujeme zjistit. Takže to je naše neznáma. Čas. No a potom nám k tomu ještě přispívá ta druhá hadice. Rychlostí 10 litrů za vteřinu. Jo, to je tady ta rychlost. má no a teďka krát ten čas. Ale Bacha, my víme, že. Ona měla k tomu napouštění o 10 minut méně než ta první hadice. Takže. Tady mi trošku chybí místo, tak to dáme bokem. Klasická zrada. Jak já tady zapíšu, že ta hadice druhá pumpovala o 10 minut menší dobu? No, já už jsem to vlastně trochu řekl. Tady ten čas minus 10 minut. Ale abych si udržel nějak ty jednotky pohromadě, tak. Já tady mám vlastně rychlost v litrech za vteřinu, ten čas tady taky musí být vteřinový, takže tady nepíšu 10, ale 600. Potřebuju ten čas v sekundách. Když se to pokusím teďka přeložit do češtiny, co ta rovnice znamená? Tak, tady tohleto je objem, který ta první hadice pumpovala a tady ten čas je vlastně, kdybych si to nakreslil na nějakou časovou osu, tak tady je vlastně start, Té první hadice. A hadice pumpovala. No a za 10 minut, respektive za 600 vteřin, začala pumpovat ta druhá hadice. No a tady je konec toho napouštění. No a tady tato doba, to je ten časté, to je ta moje neznáma. No a možná vám to usnadní, tady tato část, je ta doba, po kterou pumpovala ta druhá hadice, což je vlastně ten celý úsek T, ale bez těch 600 vteřin. Proto tady ta doba, po kterou pumpovala ta druhá hadice, je tu zapsána tak zvláštně. Každopádně, mi už to všechno jednotkově sedí. Tady mám litry, tady to je 15 litrů za vteřinu, tady to je 10 litrů za vteřinu a ten čas je ve vteřinách a i tohleto číslo je ve vteřinách. Takže očekávám, že mi ten čas vyjde ve vteřinách. Super. Takže máme jednu rovnici o jedné neznámé, tak už to nějak dořešíme. Fajn, takže tady máme 15. Tady 10. T, minus 600 x 10 to je 6000. Tím pádem vlevo nám vychází 25 T a vpravo máme 106 tisíc. Když těch 106 tisíc vydělím 25, tak mi vyjde, že ten čas na pouštění je 4240 sekund. No a kdybych tady tuto hodnotu chtěl v nějaké lépe představitelné jednotce, tak ji můžu vydělit 60 a dostanu tu dobu v minutách. A v minutách nám to vyjde zhruba 70,6 minuty, takže hodina a nějaké drobné. Tím pádem, nějaký základ k těm slovním úlohám máme. Je to vždycky hold úloha od úlohy. Ta nejdůležitější část je vlastně vytáhnout z toho textu tu informaci a přepsat ji do nějakého matematického zadání, do nějaké rovnice funkce soustavy. Vím, že se to lépe řekne, než udělám, bude třeba si jich prosvědčit více. Každopádně se ale budu těšit u příštího videa, kde si procvičíme slovní úlohy, ve kterých budeme ale tentokrát používat soustavy rovnic. Díky moc za shlédnutí videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ rovnice ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Jsou ni všechny rovnice, které jsme brali v mikro přednáškách. Takže lineární, kvadratické, exponenciální, logaritmické, prostě všechny, které tam byly. Samozřejmostí jsou i soustavy rovnic a slovní úlohy. Takže je tam vše, co potřebuješ na pololetku, písemku i maturitu. Měj se.